Moc vás zdravíme tady na Inovaci republiky, jsme v Praze, natáčíme na Vinohradech tady. Já jsem moc rád, že po delším plánování jsme se potkali s Vladimírem Čížkem, s lékařem. Ahoj, už si dovolím tykat. Ahoj, ano, už jsme se potykali. My jsme teďka natočili dva díly rozhovoru, to je takový hezký symbol, který by teďka měl být ještě oblíbenější, protože se hlásíme ke svobodné diskuzi ve vědě a v médiích. A to jsou tak nějak témata, co jsme se pokusili ve dvou částech rozhovoru probrat. Jaký máš dojem takhle po tom natáčení? Která otázka ti nejvíc rezonovala a kterou si myslíš, že bychom ještě měli pak někdy probrat? Mám výborný dojem z toho. Děkuji. Protože já nejsem zvyklý mluvit takhle improvizovaně. Já jsem zvyklý přednášet, to jo, ale rozhovor, který je vedený naprosto improvizovaně, tak to v podstatě jsem teď asi po druhé nebo po třetí za celý život. Takže mám z toho výborný dojem. Otázky. No, těch otázek bylo hodně. Asi nejvíce rezonuje ta otázka, jak ta všechna opatření zasáhla naše děti. Jo? Tomu bychom se měli do budoucna věnovat maximálně, protože my jsme poškodili vlastně, no my, oni. Oni poškodili... I my, který jsme to připustili. I my, částečně, jasně. Poškodili jsme mladou generaci a možná některé děti na celý život. To jsou věci, které se věnujeme ve videu. Zároveň jsme se velice spontánně s Vladimírem domluvili na tom, že se zamyslíme i po mailu, jak by taková reflexe směrem k dětem a mladým lidem měla vypadat, protože to vypadá, že v druhé polovině dubna uděláme separátní samostatnou akci k tomuto tématu. Ať už to byly lockdowny, roušky, různá opatření a zejména vakcinace. Protože tam, ať už to byl pan Zdeněk Hostomský, spousta expertů, tak hovořili o tom, že to nedává až takový smysl a ty benefity tam nejsou. A přesto do dnešního dne se o tom naproti jiným západním zemím se o tom mlčí. Já to takhle zdůrazňuju, protože to ticho je velké. Vladimír, ještě přeci jenom jedna otázka. Oni jsou to teďka dva dny od toho prvního občanského, odborného občanského fóra na Novotného lávce. Děkuju moc, že jsi se zúčastnil aktivně, ale zároveň jsi tam byl takřka po celou dobu toho sezení. Jak bys si to hodnotil a jak třeba ty akce, co na nich zlepšit, co udělat jinak? Já myslím, že to byla výborná akce, premiéra vlastně. Jak to zlepšit? Nevím. Já tam vždycky něco zlepšilo. Já vím, ale já takhle na první pohled tam nevidím žádný nedostatek. Možná snad jenom... Bylo to dost dlouhý, jako, jo. Souhlasím. Lidi byli unavení, i na místě asi už, a i ti, co na to koukali, a tak ti si to můžou pustit z záznamu a pauzovat si to. Ale možná bych to udělal v lepším čase, jako nějak to strukturovat, aby to nebylo unavující, vyčerpávající. Je to tak, děkuju. Taky jsem to pocitoval, na druhou stranu tak závažné téma a tolik hostů k těm třem letům, což je poměrně dlouhá doba, tak to byl takovej úvod, ale jak tady byl zmíněno, děti a mladí lidé. Možná ještě jedna věc, my jsme se tady krátce vlastně po natáčení hovořili o tom, o těch datech, o pořadu o datech. Ty to hodně sleduješ, načítáš různé studie. Zapomínal bys na to, co tady zmiňoval v rozhovoru, že jste prezentovali ty data vlastně v rámci té petice do poslaneckého, do toho výboru petičního? Ano, vlastně já jsem prezentoval petičnímu výboru, bylo to v březnu 2021. Prezentoval jsem do té doby známá data a ta v podstatě už tehdy říkala věci, které vycházejí najevo oficiálně až teď. To znamená, že nebyl prokázán žádný přínos plošně nošených roušek a tak dále a tak dále. Já si myslím, že se k tomu ještě dostaneme. A je pravda, že byl to březen 21, to znamená, jsou to dva roky. A popravdě řečeno, já už přesně nevím, co všechno jsem v té petici tehdy říkal, ale pamatuji si docela přesně jednu věc. Říkal jsem, že vláda by neměla lidi strašit, ale naopak uklidňovat a vysvětlovat.
To říkal i pan profesor Vevera. Tohle říkal. A měl pravdu. A ale to se nedělo. Třeba v Izraeli se pak snažili, když tam ta segregace byla velká. No je to velké poučení. A my té retrospektivě i té živé dokumentaci se budeme tady na Inovaci republiky věnovat. Vladimíre, moc děkuju za takové lidi, jako seš ty, že je národ má, že s odvahou promlouváš. Vážím si toho. Děkuju. Tady s tebou můžu být. Já jsem jenom obyčejný doktor. Díky za pozvání. Díky vám, že jste s námi a my už brzo tady na Inovaci republiky další datová videa, další rozhovory a dva díly rozhovoru s Vladimírem Čížkem. Díky moc, že jste s námi.